Co pak, stalo se něco? Ale nic, jenom slečna Majerová je tak trochu z jiného světa. Máš tam zbytek těch Frantových případů, včetně jeho účasti na akci Švec. Ale prosím tě, buď s tím opatrný. Bez starosti. Něco jsem si to zapomněl, omlouvám se. Samozřejmě, nic se neděje. Ale... Případ Švec. To se mi snad zdá. Můžu to vysvětlit. Nevzkázal jsi mi náhodou, že potřebuješ dovolenou kvůli zdravotnímu stavu? Ano, ale... Protože jsi neschopný plnit trasové povinnosti? Ano. Tak proč tu hledáš informace k případu, kterým jsem ti jasně a výslovně zakázal cokoliv podnikat? Protože se objevily skutečnosti, které mě k tomu nutí. Jaký skutečnosti? No, to zatím nemůžu říct. Když nemůžeš, tak nemůžeš. Snižuju ti plat o čtvrtinu. Jako kázeňský přestupek. Dovolená se ti zamítá. Jestli nemůžeš jinak, dám ti neplacený volno. A upozorňuji tě, že tvoje další setrvání v mém oddělení zváží. Nepotřebuju tady blázny. Ale odpovědný kriminalisty. To je všechno. V vážné hudbě došlo k nějaké